Dobře, ráno chtějí. Tak ne. Ale co děláš? Jeď. Tak dobrý. A tady další vykřičníček. Proto ten si i hned zajdu. A ne. Pro obrovskou zachycení zásob. Někdy si soldáro se nechali slyšet, že nedaleko očekávají výsledek vojenský zásob. Budeš muset spěchat, aby se tam dostal včas, ale čest všem svědům bude dostat za váš čas. Zautoč projeď na jezd, dílej, je nezapomeň poděkovat za bejákům Klaven a jim vejdemu řečišti a kněze. Tady. Zpravodajské informace získané od zdrojů říkají, že místní partizáni úspěšně provádějí sledovací operace našich zásobovacích výsadků. Abychom čili této hrozbě, že nám teroristé ukradnou zásoby, zahájili jsme sledování jejich pozorovacích stanovišť, nemohou nás odstřihnout. Zpravodajská služba FND. This place is colorful. Já jsem si chtěl ještě vyzvenout ten úkol, ale... Tak, jde na to. You Philly? I'm Danny. No Philly here. Ah, tak to byl nějaký blbec. What's in your bag? Nowhere I can find him. Cerveza. So who's in charge? Everything got another purpose. And you come here for a second. You just come here. And you hold that down for me. That's a dead man switch. One move. So, why are you here? I'm with Clara from Libertad. Didn't she say I was coming? Clara, Libertad. That's a big name to throw around. Ah, chorizo. Pesa. I don't see Clara. I only see you. So why are you here? Got family to save? A kid? No. So what do you want out of this? I want my finger off this switch. And I want to know who's going to help me take down Castillo. Okay. You're safe now. So you're Clara's hero, huh? I'm no hero. That's only so hard, you hard. Feel it magic, baby. Want us to help Libertad? You need Carlos Montero, our backbone. His family is gonna save our land. Great. Take me to him. No. Step one, Philly needs to love you. Step two, baby Montero needs to love you. Baby Montero. Yeah. See that? Chorizo, come on, let's go back. Estada, his daughter. You know, last time I heard, she went to hit that outcast plantation east of here. She likes you, you're in. A good luck finding her. La espada. She's a fiera. Oh. Next time I see you, I want to play with that crazy backpack, dear. No. But then don't let the poison get you down. Fucking comedian. To teda. Pan Chorizo. Je tady. Co znám dílu? Dva tankery oleje, motocyklový karburátor, 23 cerveza, kulatá pila, uzavřená elektroinstalace, písek, žvíkačka, plivnutí. Play Magic Bebe. Co je Bebe? Mělo by to být spíš to Baby, náhodou. Já jsem vykřičník. Nevadí. A proč je zase tak daleko? Ježišmar. Lozania. Tak, když na pláži FND spěchá ke schodu zásob. Zachyce boží tím, než ho dostane armáda. To je daleko blíž než... Než ten úkol samotný. Já všem jdu zpátky. Proč je to tak vysoko? A počkej, je ta protiletadlová ta? Tady. Ježišmarja, co dělám? Proč na to nejdu zaútočit?
A, komu pak volám? Who's this? Danny. You know, the guerrilla you tried to blow up. Oh, the hero. Que hola. What's this plantation look like? You know, cigars, resorts, dinner parties. Except with guns. Come on, big city hero. You're in the west now. It's a plantation. Fuck. It's an old building with tobacco all around. Espada got her size on the lieutenant, so she's probably the same. Who is she after? I don't know. The lieutenant's playing quiet hero. And you might actually want to try doing the same. No, jistě. A zkusíme tady po té cestě. A doufám, že se nějak dostanu nahoru aspoň. Hey Clara. Make contact with Carlos Montero yet? Well, exactly. Apparently, I have to find his daughter first. Ah yes, Camila. Do whatever it takes. Dobře. The farmers behind us if we're going to take the west. Heading there now. Oh. Call you once I've met Carlos. It'll be great, Danny. Přesně, už tam mířím. Tam mířím, ale ještě předtím. Počkej, co to je? Interakce. Co to je? Supply drop diverted. Confirm retrieval at new location. Copy. On the way. A supply drop, huh? Ajajajajaj. Budu se schovat. Dobře, to zní na plánu. Pojdu trošku jinudy. Nebude žádná schovačka. Doufám, že nevybuchnu. Dobře. Kašlu na to. Ježiš. Tak. Dobrý, snažím se dolů. A teď musím rychle něco najít, nějaký auto nebo něco. Ještě ven. Ještě. Kraj. Vem to a jdem. Jdem, dělej. A kde to je? Kde to má být? Tady to má být. Vážně. Ještě jdem tam. Jdem tam. A budu muset rychle. Já se na to stihnu. Ono to není úplně nejblíž, no. Dělej, jeď. O ne, tank, co tady dělá tank, co tady. Vážně. Kde mám jet? Jeď, dělej. Dvě minuty, je to v háji. Jo, můžeš se stihnout. A stíneš to, já tomu ještě. Ale musíš jet sakramentsky rychle, přesně tak, ano. A vidíš, pak cestou tam dám to, jasně. Počátku. No, to stíháš v pohodě. A sakra. Dobře, vedu zpátky, nestíháš to. Hej! Tak. Kraj, jeď. Tak. I'm running out of time. No, to teda, nekecej. Tak. Pojď. Pojď.
Vážně. Granát. Co hrát, co to je? Jeď, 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 jeď. Teda nejeď, běž. Jdej. Jdej, pojď, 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 kousek. Fuck yes. There's a ton of good stuff here. Pošťátku. Ochrát, ono by to... A, tady. Informace z FND, zlodějkár. Podle zpravodajské informace získané ke zdrojů se partie na nejsoučastní místních závodů. Udrží dohled a hlas veškeré pozice aktivity, v případě potřeby zasání. Zpravodajská služba FND. Tak. Takže tady jsou nějaký závody. Dobrý vědět. Já akorát teď pojedu zpátky, no. Doufám, že pojedu. Ale to je nějaký auto, takže bych mohl jet, no. Mierda. Ale taxíka. Dobrý, munice doplněná. Zatáčka, ej. Jo, trošku jsem tady zničil strom, to nevadí. To se stává. To se stane každému. Dobře, ale teď nemám tušení, jak bych to měl zničit. Danny, the military keeps some of that depleted uranium by those anti-aircraft sites. Snatch me some so I can gift you more Supremos. And if you blow those cannons to bits, you can fly free as a bird in Yara skies. Jak to mám sakra zničit tečkom? Dobrý, munice doplněno. Já chci zničit. Co bych mohl vzít, abych to zničil? Já to můžu. Hej, žáš. Ano, můžu prostě dynamit zkusit. Oh. Dobrý, tak já vezmu tady ten uran rovnou. Učíkej. Učíkej! Když to má je? Of course I like them. I've been busy. See? Well, I miss you. Team Juan misses you. No, vidíš. Co rád, že vám chybím. Co můžu promluvit, ne? Danny, marking an anti-aircraft. Ty Alan, nechte nás na pokoji. Nás na pokoji. Ach jo, tupci. Pak že jo. Dobrý, skočím tady do vody. Ach jo. Oh, takže co já chci teď? To mám teda zničeno. Co já chci teď? Já tohle chci.
Ale ne. No dobře, no tak počkej, já si tady půjdu. Proč já jsem jezdil zpátky? Já se to ani já se nechám zabít asi. Proč tohle to nemá cenu? Oni mě nechají být prostě jen tak. Jelej, vezmi to. Chceš to vzít? Dobrý, děkuju. Ach jo, že já to dělám, že já něco... Já chci takhle udělat něco navíc. Vrtulník pitomej. Jdeš pryč. Aligátor. Nebo krokodýl, nevím. Nechte mě bejt, vrtulníci. Nechte mě bejt. Já jsem nic neudělal. Nechte mě bejt. Já se nechám zabít, ono mi cíně ale stejně nezbývá. Má stejně úchtu. Ano, to udělám jinak. Po šátku. konečně mám klid. To se zbláznil, ne, já nechci takhle... Takhle prostě dlouho. Já se ti omlouvám, já to musím udělat. No tak nemusím, no. Ahoj. Jež. Usně. Děkuji. Tak. A jdem. Já se tam někdo je tam asi chce zrovna zachránit, no. Tak, ne. Jistě, musíš jiný kolem, že? Tak. Ej, co to je? A, už jsme na farmě. Ne, tak ještě ne. No, ale nějaký jsme farmě. Samozřejmě. Hej, věč. Co s tebou je? Tak. Zase jsem zapomněl zabočit. Tak, jsme tady teda. Už se s Monterovými. A vypadá to v pohodě. Nevypadá, jako by mě to něco mělo vadit.
Už je tady nějaký klid. Ajajaj. Já vezmu tu bednu. Opravdu se pomlíš. Shit, another one. To je nějaký ticho, to se mi nelíbí. To ještě horší. A je tady někdo kašle. Vlastně něco stalo špatného. A to vůbec není dobrý. The sword? They should call her the blade. Binga, she's fucking good. What the fuck is happening up there? A počkej, on ještě žil, takže v tom případě... Stop! Please! Who the fuck are you? Danny, from Libertad. You baby Montero? Baby Montero? Fucking Philly. I need to talk with your father. Clara wants to make a deal. Clara's name doesn't mean shit around here. You work for Clara Garcia? You're Carlos Montero's daughter? Please don't kill me. Tell me where your lieutenant went. Promise you won't kill me first. Cayo Villarreal! Cayo Villarreal! It's Jose's private island. Is that what you need? No. But it's enough. And him? And he's gonna tell his boss, Jose Castillo, that I'm gonna kill all of his lieutenants, one by one. That's for fun. Then I'm gonna free all of the outcasts making that bullshit tobacco. That's for my people. And finally, he's gonna tell Jose that I'm gonna slit his throat right aquí. And that's for me. I feel like I should write this down. Just tell that short little pig fuck this word was here. And tell your friends they're on the wrong team. Let's go see Papa. Tak. Krásný seznámení. Paní Monterová. Hola, ne. They found the bodies you sliced up. Military's going to be on our ass. A ono to je celkově v tomto. We got trouble. Some shit. Nobody know. There you are. I'm moving. Keep shooting. Go ahead. Fuck. That's the zabawa, to krew. Už se vedu zpátky, asi úplně ne. Už jsi z boku! Pošádku. Pomoc! Já už tu. Vážně. Haha, až nech nebej. Tak. Krása. Co ty tady chceš? Blbej jet.
Opravdu. Nechte mě bejt, chlapci. No, nechte mě bejt, přesně tak. Ani otevřít to nemůžu. Dobrý, vylej se, no. Tak. Pak jste další. Ty se umíráš. Ale ne. Helej! Bouchni! Bouchni! Bouchni, pojď. A. Krásný. Můžeme učíkat dál, pojď. Let's go. Ale. Shit. This way. Come on. Right behind you. Jo, jsem za tebou, no. Jsem přímo za tebou. Prosím tě, já jsem se, že chceš koně. No, chceš koně. Ach jo. Když jsi fakt ty koně, proč jsi šla pro něj sem? Ach jo. No, tak nevadí. Tak jdeme. Hej, co děláš? Co? Koní, blbej, co děláš? Hej. Co to je? Ten kůň se úplně ovládá nejhůř, prostě úplně hrozně. Co? A co zase děláš? No vše, to je hrozný ovládání. Co děláš? Zastav se. Jedem, dobrý. Okay. Think we lost them. Jo, asi jo, no. See, we're good. You ride well. You're not bad yourself. Where did you learn to shoot like that? Military Academy, 16 to 21. Mm. We can use that. I also make a mean mojito. But leave that when I taste it. Haven't had anything but Philly septic tank shit for weeks. I'm going to pretend that's not a thing. Seems like Castillo's made things pretty rough out here. His nephew Jose is the real problem for us. We call that tiny bastard Napoleon of the gang. Little Napoleon? Cute. The name is cuter than the man. The Monteros have been on this land for 200 years, and now he's turned it all into slave camps for that Vivido bullshit. Jose works our people non-stop with a gun to the head. Mamerta even took my papa. He was in those fields too long. Poison made him sick. Not that he'd ever admit it. Now papa leads a little revolution of his own. You're going to need libertad if you want to stop Castillo. You're not the first one to tell me that. Oh, vidíš, tak na tom něco bude, no. Trust his own blood. You're a Montero or you're a nobody. So what you're saying is, I'm fucked. I don't know. There's something different about you. You're not like the others Gladys had. Maybe he'll like you. No, vidíš. To bylo na odička, že se rovná. Not far. You in a rush? No, no. It's okay. Tak on se ovládá hrozně. Tak. Farma Montero.
pořádku. A. What's going on? You're in the West now, guerrera. The sword and the hero. Nice to see you two alive. But I'll find it, Hannah. It was all trouble, but lucky for you, this one good. Well, you're just in time. El jefe is making dinner. Ah. Eso, eso. Eso. Dale, papá. Esa, jefe. Claro que sí, cojones. Dale, dale. Oh. Okay. What were you? Scouting. Bullshit. Who's that? My name is... I'm not asking you. Easy, Papa. This is Danny from Libertad. Libertad don't mean shit to me. And where's their blindfold? Papa, look around. These are farmers, not fighters. You want Chorizo to go out and blow up Napoleon el Pequeño? Hey, leave Chorizo out of this. Our people need to learn to be a guerrilla, Camila, from us. That's why I'm here. Don't look like no guerrilla to me. All I see is a tourist. The tourist fucks us. It's on you, Camila. He likes you. Welcome to Finca Montero, hero. Come on, Chorizo. Save it for dessert, buddy. Come on. Ah. Takže vyšli bysem. Je. To je. Čtyřka třetí osoba. A. Promluv si s vedoucím, opracuj na stolu a postav táborové zařízení. Postava byla přistává pro vás zařízení, získáš tak přístup k různým výhodám a okneš tak různé specializace podle svých potřeb. A proč tady sakra tady mám úkol? Danny, u Chorizo. I sent some guerrillas to Rio de Plata to grab a C4 shipment. They went dark. Gets weirder too. Radio transmissions. Los Ayala's old allies came back to fuck with Libertad. You think they took the C4? Not sure. That's why I'm calling you, Erast van Doren. Yeah. I'm on the case. Hello? Who's that, sir? Not me. Who the hell is this? Don't push it. I'm hanging up now, asshole. Wait. Just answer me this. You recognize those lines? Sure, no. That's Rambo. First blood, okay. Right? I knew it. It's really you. Really who? What do you want? I want what they want. And every other guy who came over here and spilled his guts and gave everything he had wants. For our country to love us as much as we love it. What the hell does that even mean? You know, I don't actually know. But anyway, just come meet me at my top secret base. I need your help. You can't say top secret and not tell me where it is. Okay, fine. Mendoza Peninsula. On the double. Někdy přijdu. Úžasné. I made contact with the Monteros. Well, Carlos wants nothing to do with me, but I get along with his daughter. I think she's my way in. You need to understand them. Become one of them. First step is understanding this camp. I'm going to have a look around. Okay, Danny. Take care of yourself. Zkoumej tábor a objev vše, co nabízí. Mě zajímá tady to stavění, co to je. Promluv si s vedoucím. Partizánský tábor. Postav nové tábory začne utračený táborový suralin, lajky, kova, benzín. Tábory lze najít při návazním kontaktu se třemi partizánskými skupinami Monterova, Legendy 67 a z Maxima se jinde. Tábory začne zajímavé dostupné ke stavbě. A.
Jasně, takže tohle to bude potom ty legendy, že jo? Že jo? Ne, to nemůžu, protože na to nemám. Síť úkrytů, jedná síť partizánky úkrytů, kde se zatím po celé jáhře postavení získáš přístup k Wingsuitu a možnost nakoupit si místa úkrytů pro cestování od hlavního zvěra. O, dobře. Hotovo, postavit. Zdravím. A co pak si to můžu koupit? Ukryty Vale de Oro. Ukryt Esperanza. Jež 200? 150, 200. Hej. Nakoupím odhledu místní partizánský ukrytu. A co je? Jasný. A to koupím. 100, 150, 200. 150, 200. 200. 200. Tak. Pořádku. A tady čo, když něco po nás chce taky. Uhoď. A? Kde je hodný chlapec? A, chorizo. Jasně, dobře. Já? A, tak já to dám všimnout a já pak... Filiho chlupatý včítel má chuť na fantastickou stinu. Podívej se na tuhle dokonalou klobásku. Musí mu najít nějakou lahodnou pochoutku, jídlo vhodné pro štěně čího prince. Je jeho výjimečný den. Hoda. Have to be honest, I don't speak bark, amigo. Hav, hav. Jste špinavá karta, se nenechte všude zahodovět. Potřebujete více kopií tohoto receptu, malý single je protivný, když má prázdné včíško. Jambalaya el Istuno de Chorizo. Ingredience. Krokodýlí maso je oblíbené. Černé fazole, rozinková voda pro extra šťávičku. Žura najdi největší, nejzdejší a největší kokodrilo v Costa del Mar. Filipův protip. Za prvé, někteří soldados se nechali sežat v parku. Serpentino, zkus to tam. Filipův protip 2. Pokud si zoufalí, použij Carlosovo tajné místo na lov krokodilu na východním konci řeky Cortiny. Pliv pro typ 3. Nešetřete růžovou vodou, tohle je čorizu výjimečný den. Hoď to s tím, co do hrdce se solí papriku a spousty, a spoustu lásk. Well, you're always hungry, aren't you? Maybe you'll like me if I bring you something tasty. Takže počkej. A ukážeš mi to? A ukáže. Dobře, tak já jsem nespa... A ono to je zase daleko. Já jsem zpátky, teda.